Držký číslo 91050 dopravce Valentareju do stanice Plotek hlavní nádraží a Mariánské Lápně s odjezdem 8 hodin 0 minut přijede k nástupišti číslo 1 jižní část. Číslo 91050 dopravce Valentareju do stanice Plotek hlavní nádraží a Mariánské Lápně s odjezdem 8 hodin 0 minut odjede od nástupiště číslo 1 jižní část. Hodin 19 minut je připraven k nástupišti číslo 4 severní část. The Your City Train number 141, service EX1, operated by Česká dráhy to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží.